Zdarec lidi, vítejte tady u dalšího dílu ze hry Need for Speed Most Wanted. No a klasika, zase jdeme tunit, dáme pánové. Musím si vytunit golfa, ještě předtím, než půjdeme závodit, protože to je hodně důležitý. Každopádně tady vidíme, že můžeme něco málo potunit, tak to tam naboucháme. Je hele, my můžeme lepší nitro. Na tohle jsem se jako těšil, nemůžeme náhodou lepší turbo? Nemůžeme, to je škoda. To je asi všechno, co z tohohle můžeme, nevadí. 20 litrů jsme tady nechali. Něco jsme tam nacpali. A teď můžeme jít konečně závodit, takže, ježíš. Takže kolik potřebujeme závodu? 5 vodit, jo? Aha. A bounty potřebujeme kolik? 0,5 mega, jo? To je docela dost. Takže tady musím nejdřív počekovat závody, 1, 2 jsou s policajtama, tenhle a tenhle. Dobře, takže uvidíme, kolik toho dneska stihneme. Třeba stihneme odjet úplně všechno, to by bylo úplně ideální. A to by bylo jako fakt vážně super, kdybychom ty závody odjeli všechny jako první, protože za ně dostáváme $5,000. A každá koruna navíc je dobrá, protože co kdyby náhodou jsme kupovali auto nebo tak něco a tam ty prachy fakt jako jsou potřeba. Takže uvidíme, jak se nám dneska bude dařit a kolik toho teda všechno stihneme. A co všechno teda stihneme, dámy a pánové. Tady si musím trošku přibrzdit, jináč poletím úplně nesmyslně a ještě se tam rozsekám. Tak, teď na to šlápnu, tady už je mi to tak nějak jedno. Tady by mi to mohlo pomoct. Jo, to bylo jen tak o tu lampu. Ale dobrý, jsem druhej. Teď to nepokazit a udržet pozici. Tamhle ten by se mohl trochu zpomalit o něco, nebo někde do něčeho narazit, chápete? Vejdu se tam, nevejdu. Nevadí. Teď už se tam vejdu. A skoro jsem se dostal před něj, ale... Takže skoro mi to vyšlo. Tam jsem měl začít brzdit o fous dřív. A bývalo by mi to vyšlo. Nevadí, ale furt jsem druhej, jako. Když se udržím i teďka ještě druhej, tak by mi to mohlo být úplně v pohodě. Tohle ten golf je prostě dobrá strategie na tohle sto, protože díky tomu golfu se nám daří. Já kdyby jsem si tunil jakýkoliv jiný auto, tak to auto nebude tak účinný jako ten golf. Je to zajímavý, ale je to tak, dámy a pánové. Ale podívejte se, jak se mi s tím golfem daří, na to, že to je, dalo by se říct, úplně první auto, jedno z těch prvních aut, který získáme na začátku. A s tím golfem nemám vůbec žádný problémy do teďka. Zatímco, kdybych jezdil s tím Lexusem, tak věřím tomu, že už to nebude taková pohodička. Protože ten Lexus nemá tak dobrý grip jako tohle sto, hezky, pěkně se tam proletěl. Jednoho jsme vyřadili, dobře, takže už zbývají jenom dva. Takže to nesmím pokazit. Tady si radši pošetřím dusík až za ten skokánek. Protože kdybych ho vypotřeboval teďka, tak by se mi to mohlo šeredně vymstít. A nevím, jestli tohle byl dobrý tah zrovna. Sice jsem ho tam napasoval do zdi a malinko jsem ho zpomalil, ale furt je za mnou. A já jsem se zpomalil daleko víc jak oni. Nic, ještě nebudu házet flintu do žita, ještě není furt konec. Ještě máme stále dostatek času na to, to srovnat. A napravit veškeré naše chyby, tak tady to vezmu doprava. Tím bych si mohl pomoct. Výborně, pomohlo mi to dokonale. Ukáž, jaký jsem si nahnal náskok, hezky pěkně. Tak aspoň jednoho mám dostatečně vzdálenýho od sebe a nehrozí to, že se dostane přede mě, pokud teda nenabourám. Když nabourám, tak je to jasný, že se zpomalím a tím pádem jsou přede mnou, fajn. Tady zase přicházejí ty slavné zatáčky, esíčka a všechno možný, ale to ještě nejsou takový ty ošklivý esíčka a i tak tyhle ty zatáčky nemám rád.
protože jsou ostrý hodně a nemůžete je prohulit v plné rychlosti. A teď mě zajímá, kdo zbyde z těch dvou proti nám jako poslední závodník a jestli vůbec budeme mít na to, aby jsme dojeli první. Tady trošku zpomalím se vozeď, ale taky možnost. Sakra, ale on mu to jede. Dobře, teď udělám trošku jinou strategii, já tady teda před tím skokánkem nebudu brzdit a pokusím se letět co nejdál. Jenomže vím, že většinou, když jsem letěl takhle daleko, tak prostě mě to zpomalilo. A díky tomu mě většinou předjeli. Uhni, já chci být první a musím to vyhrát, frajere. Takže odprejskni. Zařeď se pěkně za mě a jeď. A buď ticho. Ale tady si zpomalím a zase to vezmu tady tou kratší cestou. Ježiš, to je koště, on tam naboural. Ale to je jedině dobře, že tam naboural, protože on se zpomalil, zastavil se a sleduje, jaké mám teďka náskok. Bomba. Oni jezdí přesně tak, jak bych si to přál. A to je úplně ideální. Teď jsem to měl zase o chlup, ale vešel jsem se tam. Nerozsekal jsem se, nespomalil jsem se zbytečně. A pozor, frajer mě začíná dojíždět. Začíná se pěkně přibližovat ke mně. Už není to úplně pravý ořechový, co bych si představoval. Jeď. Ještě, že mám furt dostatek dusíku a můžu ho použít. A dobrý. To ještě nevypadá na to, že bych mu musel jako vyloženě prohrát. No, hele, to půjde. Sice jsem si vypálil všechen dusík, ale už jsem u cíle, takže... Easy win, je to doma. Takže máme prvních 5 litrů. Tady máme další závod a mám takový pocit, že to je zrovna tak vyřazovačka jako ten předchozí. Úplně jsem nekoukal, prostě jsem dal jenom další závod a hotovo, jedeme dál. Ne, tady zase to vypadá na to, že tamhle budou nějaký ošklivý zatáčky. No jo, jsou tam, jsou to oni. Já to normálně jebu. To snad není pravda tohle, sto? No to ne. A dobrý. Hele, já to tady zkusím vzít rovně. Hop. Hop. A ještě tady. Tady bych si mohl nahnat náskok, ukáž, pomohlo mi to. Nekeke, ona ta zkrátka možná funguje. Jsem úplně jet nechtěl, to jsem sem vjel tak jako úplně náhodou, protože jsem nevěděl, jestli to vytočím nebo ne, tak jsem prostě jel rovně. No možná, že se mi to vyplatilo. Ale no možná. To bude tím, že tady furt bourám, tak si nejsem jistý. Ježišmarja, zas tady ty zatáčky. Tenhle závod je fakt úplně peklo pro mě. Úplně za trest, doslova do písmene. Protože tady mám veškeré zatáčky, co nemám rád. Samý ostrý, hnusný zatáčky. Takže první kolo je za náma. A teď se rozvím, jestli je to vyřazovací závod nebo ne. Je to vyřazovací závod, dobře, takže si musím dávat pozor. I když furt se držím první, takže jako... Nevím, no jestli vyloženě si musím dávat pozor. Ale i tak víte, jak to je, štěstí přeje připraveným. Takže lepší si ten pozor dávat, než pak jako litovat. Ale tady zase si vezmu ty moje slavné zkratky. Hop. Teď doufám, že to přeletím celý. Jaj, to bylo ochlup. Ale jet trošku rychlejc, tak jsem to přeskočil celý. Ojojoj. Hele, sice jsem se jako rozštípal docela slušně, ale mám takový pocit, že jsem nahnal parádní náskok tím.
Jako ne tím rozštípáním, ale tou zkratkou. Až jo, hele, vybral jsem to tentokrát. Tak uvidíme, jestli je to rychlejší tudy nebo tam tudy. A oni jedou taky touhle cestou. Tak to těžko říct, no. Jsem si právě myslel, že já když pojedu teďka touhle cestou a oni kdyby to vzali tou zkratkou, takže bych právě díky tomu zjistil, jestli je tahle cesta delší nebo kratší. Když oni taky jezdí hrozně jako odlišně rychle, jo. Jednou jim to jede strašně rychle, po druhý zase jim to jede hrozně pomalu, jo, takže podle toho bych to asi taky úplně nemusel poznat, no. A pozor, jede se poslední kolo, tak teď to nesmím prohrát. Teď musím dojet opravdu první. Ale tady tím stylem první nedojedu. Jo, ale teď si nahnal náskok. To se mi nelíbí. Počkej, oni přijdou tady ty slavný jesíčka, já to tady zkusím rozkouřit i s nitrem. Třeba už se mi to konečně povede. Tak ukáž, otázka pravdy. Jo, jenom jsem to škrábnul, hezky. Tam stačilo jet o kilometr rychlejc. A bylo to good, a ten spodní jsem projel teď úplně nádherně. Tak já to vezmu tady zase zkratkou. Protože to si myslím, že je rychlejší. Nebo mohlo by to být rychlejší, kdybych neboural. Ale jo, docela jsem tomu týpkovi ujel. Konečně jsem se naučil projíždět tu slavnou zkratku, která mě vždycky zpomalila. Stačilo akorát přijít na to, že tam stačí jet dvakrát rychlejc než normálně a pak to projedu. To znamená, že teďka už tu zkratku můžu jezdit pěkně. A další závod je doma, takže paráda. Tak si teďka dáme trošku oddech bez protivníků. Jenom takovou jako pohodičku. Sice to máme na čas, ale přece jenom furt je to pohodička. Takže to teďka odjedeme takovej klídeček závod. Jen tak jako na proložení. Tohle by totiž nemuselo být vůbec náročný. Tohle je takovej jeden typ závodu, který prostě můžete jezdit furt dokola a nevadí vám to. Tady to je na čas a stačí, když pojedete furt tak nějak víceméně stejně. Máte jednoduše vyhraný závod. Že to není jak třeba Drag Race, s kterým já jsem se tady posledně rozčiloval, já nevím, pětkrát, než jsem mu vůbec odjel. A dneska bychom měli jít na Barona, ne? Pokud se nepletu. Jestli to je Baron, nebo něco takovýho, nebo někdo takovej. Něco takovýho. Jsem taky správný češtinář, tyjo. Hezky. Podívej na tu rezervu. Další závod máme krásně doma. To je pohodička. Tak rovnou skočíme na sprint, když tam to byla taková krásná pohoda, tak se zase vrátíme mezi protivníky. A ještě než se pustíme na radary a takový, tak si tady hodíme jenom obyčejný sprint, aby jsem se jenom jednoduše chytal. A nejdřív teda odjezdíme zase klasicky závody bez policajtů a pak se pustíme tam do těch, kde je vysoká šance na střet s policajtama. Protože si tam zase přehodím auto, ale přemýšlím, že tentokrát nebudu brát Supru. Udělám to tak, že až dojedu ty závody bez policajtů, tak skočím do garáže, vyměním si auto, podívám se, jak rychle jede tu Mitsubishi a podle toho ho když tak půjdu nebo nepůjdu tunit. Jelikož a protože když už teďka proti nám chodí trojkoví policajti, tak to nechci úplně riskovat, aby nám to auto zabavili. A taky nechci úplně riskovat to, aby jsem tenhle závod zbytečně prohrál, takže začnu víc používat ten dusík. Tyjo, ale tohle byl zase docela krátkej závod, podívejte, už jsem na 86% a to jedu chvilku. Tohle je opět zase jeden z těch závodů, který se nechá jezdit jednoduše furt dokola, protože to jsou easy money. Možná.
Takže aktuálně jedeme pátý závod z pěti. Což znamená, že bychom teoreticky jako mohli jít na toho barona, jo? A kdybychom si udělali za další jako bounty a milestones a tak. Jenomže pro mě je to takový jako nepodstatný. Já si vždycky radši odjedu všechny ty závody. A pak díky tomu mám víc peněz. Než abych pak jako litoval, že si nemůžu tunit auto. A oni jsou nepatrně rychlejší. Takže teď přemýšlím, jestli jsem do toho golfa dal opravdu všechno, co jsem mohl. Asi nedal. A do svého řízení taky nedávám všechno. Nebo možná dávám. Těžko říct. Uvidíme prostě podle toho, jak se nám bude dařit, no. Sice jedu poslední, ale podle tabulky jsem první. Jak moc velký mám náskok? Jako pár mil v hodině tam je, ale není to nic moc extra. Radši by jsem se viděl na prvním místě jako totálně ne jako třetí. A zároveň bych tam jako nejradši viděl náskok třeba jako tak 200 mil v hodině, jo, ideálně. Ne. Už to klesá, ne. Ty kokos, tak tohle bylo jen tak zase. Kámo, já ti prostě nechápu jednu věc, že se vždycky musím rozsekat vyloženě těsně před cílem. To je fakt, jak kdyby to byla moje karma nějaká. Takže si budu muset prostě dávat větší bacha na finishový části, protože na ty opravdu trpím. Já nevím, čím to je. Jediný, co pro to můžu udělat, je dávat si na ty části větší pozor. Jako autem to nebude, jako to, když vyměním auto, tak tam nabourám zrovna tak, jo. To jako mi nepomůže, že se zbavím golfa, to ba naopak spíš díky tomu golfu se mi daří. Co myslíte, bude tam ta zkratka otevřená, nebo ne? No a kdyby byla otevřená, tak bych to zkusil skočit dolů. Není otevřená, je to škoda. Kdyby byla otevřená, bylo by to lepší, no. Já bych to zkusil skočit dolů, zase s litrem bych se zkusil rozjet. A jestli by se mi povedlo to proskočit celý, nebo ne. Já doufám, že tohle jsou jenom v obyčejný okruhy, že to není vyřazovačka. A mám pocit, že to byly okruhy. Že tam byly jenom dvě vyřazovačky. No tak. On mě tam jako napasoval takhle. Hej, to říkám, prostě cílová část ne, a už jsem zase poslední. Kámo, mi neříkej, že s dusíkem ty zatáčky projedu daleko rychlejc a líp než bez něj. A tak nejde o to, že bych jako projížděl rychlejc, to jako je jasný, že je projedu rychlejc, ale spíš jako, že to auto víc drží na silnici, když ten dusík mačkám. Kámo, 5000 stop, to si děláš srandu, ne, no tak to už nemůžu dojet, ani kdybych chtěl. No, tohle prostě skoro nemá cenu hrát jako do cíle, jo, to už teď nejradši bych tam cvakal restart, protože vidím, že už je u cíle tamhle frajer a to jako opravdu nestíhám. Tady jsem prostě udělal jednu velkou zásadní chybu, no, nechal jsem je pustit hrozně daleko přede mě a pak už jsem nebyl schopný je dojet. A pozor, se pomalu zase dostávám na druhý místo, možná, ne, nech mě. Nech mě jet. Třetí. Za chvíli budu čtvrtý. Protože do mě prostě furt musí hýbat. Bože, to je takovej kokot. Sice nemám až tak velký náskok nad nima, ale... Ne. Ale furt si říkám, že tentokrát bych to mohl vyhrát. A doufám, že mi to vyjde. Prosím. Modlete se za mě, dáme pánové. Tak použiju trošku dusíku. Zkusím zkratku. Auto. Jo, zpomalil se tam o to auto hezky. No já taky, ale do prkínka dubovýho, to ne. Ne, kde seš? Stůj, ne. Ani to neskoušej, frajere, prosím. No to si ze mě děláš už prdel, ne. Ne. Jo, zpomalil se tam pěkně. Možná, že i trošku zpomalil toho druhýho. Řekni mi, co tam vytvářej. Ne. Teď jsem tomu moc nepřidal, ale.
Tady to musím vzít po tom parkovišti. Projet jenom tady ty SIčka, jsme u cíle a nepokazit to, udržet si pozici. Teď by to byla opravdu škoda, kdyby jsem to posral. Jo, ale tohle vypadá nadějně. Tohle jako fakt vypadá nadějně. Hezky. Golf nás zase podržel, to je paráda. No, takže my bychom měli jakoby všechny závody bez policajtů odjetý, takže co si vezmeme? No, asi tu Supru, když už jsme s ní jezdili, tak si vezmeme tu Supru. Takže si tady nejdřív odjedu teda jakože radary. Tak my se pustíme do radarů, dáme si všechny tři a pak se pustíme zase do policajtů. Uvidíme, jestli nám to k něčemu bude, jestli... Tak... Hele... Je to tam, dobrý. Tak já jsem se ještě pro jistotu skočil teda do garáže, aby se mi doplnilo nitro. Což je takovej trošku lifehack. Nebo spíš hack do hry, než lifehack, ale okej. A díky tomu mám teď víc dusíku a můžu to projet rychlejc. A je to tam. Tak a teď teda ještě jeden foťák a pak se vrhneme na závody. Zase jsem nekoukal, jak moc rychle ho mám projet, takže tak nějak se budu snažit jet jenom rychlejc než normálně. A vyšlo mi to. Takže dámy a pánové, konečně tady máme závod s policajtama a já doufám, že teď ty policajty tady potkáme a že to nebude jako vždycky, že je potkáme až třeba někde v cíli nebo za cílem a oni se despavnou a mám z nich prdlajs. Buď tenhle a nebo maximálně ten příští závod by ty policajti byli úplně ideální, jelikož bychom si aspoň odjezdili bounty a mohli bychom jít tak nějak dalšího závodníka z toho blacklistu. Takže uvidíme, jestli tady budou, nebo jestli nás to zase klasicky pojebe jako vždycky. Každopádně teď se mi zdá, že jedou nějak pomalejc, ne? Že mám nějak moc daleko za sebou. Protože doteďka se mi furt lepili na prdel a nejlépe jsem s nima měl hrozně velký problém je předjet. A teď to vypadá, že jako jsou pomalejší. By mě jako fakt zajímalo, čím to je způsobený, že teď jsou pomalejší oproti tomu předtím. Jestli tam je třeba jako nastaveno, že když několikrát prohraju, tak pak jsou pomalejší, nebo já nevím, těžko říct. Ale přitom naposledy jsme vyhráli, takže by měli být jako celkem rychlí. Paráda. Tohle přesně potřebujeme, policajti. Akorát si je udržet teda, no, zatím to vypadá, že se jich spíš bavíme, než že si je udržíme, protože jsme furt hodně rychlí. A když se podívám na tu minimapu, jak ty policajti mizej za náma, jo, tak si jako úplně nemyslím, že by to s náma zvládli až do cíle, no. I když ono by jich v tom závodu mohlo jezdit jakoby víc, no. Tím myslím jako, že by jich tady mohlo být třeba víc jak 5, jo. Protože normálně jich proti nám jde 5 a teď tím, že jakoby v závodu nás jede víc, tak si myslím, že těch policejních aut by tady mohlo jezdit víc než obvykle, než na klasický naháňce s policajtama. No ale krása, furt si držím aspoň první pozici. Takže to vypadá, že bychom tenhle závod mohli vyhrát. A tím, že policajty máme furt za prdelí, tak bychom si mohli ještě zazávodit s policajtama. No tak teď už jenom projet tady tu cílovou část, na kterou si musím dávat většího majzla než normálně. A paráda, je to doma. A i policajty máme. Tak, pojďte pán policajt. Takže co máme za úkoly? Máme způsobit nějakou škodu, koukám, nějaký bounty tam máme udělat a projet zátarasy a nahánět se s nima nějaký určitý čas. To
Takže způsobenou škodu teď zatím řešit nebudu. Dobře. Tak asi možná teď budu řešit prvně tu způsobenou škodu, protože jinak se nedozvím ty ostatní úkoly. V první řadě bych se chtěl dostat teda někam do města, abych tam měl víc těch možností, kde je zlikvidovat, zničit a tak dále. Prostě potřebuji víc možností, jak se jich zbavit. Tak pojďte, já vám natankuju jednu. Výborně, možná, že jsme jim tam něco málo natankovali. Policejní auta ničit nemusíme, jo, takže to asi úplně jde mimo nás. Já jim zkusím, no, ujet jim úplně nemusím, teda. Takže se budu snažit jenom, aby se mě drželi. V tom případě to udělám tak, že tady pojedu takhle po té dálnici. A pokusím se, aby mi jeli furt tak nějak za prdelí. A, hele, tady jsou další. Pojďte sem, doprava, za mnou, kluci. Paráda, držej se mě, je to v pohodě. To vypadá, že se backupu ještě dočkám. Když ještě 2 minuty je dlouhá doba. Já se tady teda pokusím dělat nějakou tu škodu. Aby mi tam aspoň něco málo skákalo. A 29 tisíc už. A potřebujeme kolik? A už to máme, paráda, hotovo. Tím pádem máme jednu věc. Teď ještě vydržet se 5 minut tady nahánět s policajtama po dálnici. No to nemusí být vyloženě po dálnici, ono to může být kdekoliv jinde, ono je to úplně jedno. Podstatný je nahánět se s nima 5 minut. Ne. Tady jsem. Haló, tady jsem, jedem. Teď opravdu nepotřebuji, abyste mi ujeli. A potřebuji ještě, abyste mě minutu vydrželi nahánět, kluci. Jak houkaj. Ale drží se mě zdatně. No, pomalu backup se nám blíží. Tak pozor. Tady se jim musím zase ukázat na chvíli. Aby o mě zase věděli. A teď už to vydržet jenom 30 vteřin, to už by mohlo být v pohodě. No tak kluci jedem. No tak neujíždějte mi, nebo já vám nebudu ujíždět spíš. Pěkně pojďte za mnou. No to je on čo. A pozor, zátaras. Tu potřebuju projet. Tak ho tady takhle otočím, oklopím. Tady škrábnu další auto. Kolik máme mít těch bounty, jo? 10 tisíc, no tak to bychom měli mít teďka každou chvíli teda. Ne? Jak to, že jsem jima projel? Co to je? Tak to ne je tohle 100. A pozor, těch policejních aut už tady jede trošku víc. Přesně to, co potřebujeme. Hele, teď už se s nima budeme nahánět 5 minut, tak já bych to možná zkusil vzít ne na ty. Na tady ty... No dobře, oni se tam zničí sami, košťata. Jsou blbci. Já jsem právě potřeboval, že bych je tady vzal na ty zatáčky a do centra. Tak, jeden další milestone jsme hotovej. Teď už jenom projet 2 zátarasy a máme to komplet všechno. Jenom by mě teda zajímalo, kde mám udělat 500 000 bounty. Kámo, převrátit se fakt nechci.
Hele, ale tady mám možnost to vzít doprava a zkusit to rozkouřit, jestli se mi povede to teďka přeskočit stejně jak tam v tom závodu předtím. Tak uvidíme, jestli se mi to... Ne, nepovede, škoda. Tady je to možná o něco delší, anebo jsem jel pomalejc. A vypadá to, že se tam zarazili trošku. Kde pak by mohly být nějaký zátarasy, kluci? Mohli byste mi tady udělat ještě nějakou zátarasu někde. To by možná mohlo být ideální na dálnici, protože když najedu na dálnici, tak tam by ty zátarasy mohly sázet jednu za druhou. Tak, tak najedeme sem. A tady by mohla být zátarasa někde. Není jo. Tak za nadjezdem, že by byla až. A pozor, zátarasa. Tak tím pádem máme splněný i zátarasy. A teď přemýšlím, jestli jim ujet. Nebo jestli prostě jenom dělat brikule, ničit auta. A dodělat ten 500 000 těch bounty, no. Tak to tady vezmeme přes benzínku. Zkusím jim natankovat. A jedny jsem zničil. Ještě jedny tam jsou. Jen zkusím ujet. Ne, ne, že bych jim ujel, jo? Tak asi ne. Kámo, já jim ujel. Dobře, tak ne. Nebo jo? Tak schválně, ujel jsem jim nebo ne? Asi očividně musím vyjet ven a pak tam zajet znova. Nebo já nevím, jako proč se mi to nechce započítat. A, už to jede. Už to valí. Teď kolik mi to dá bounty? Tak, 62 000, krása, 97, 132. 167, to si myslím, že mi úplně stačit nebude. No tak ve skutečnosti mi ty bounty úplně bohatě stačily. Takže si tady odjedu tenhle ten poslední závod, aby jsem měl akorát víc peněz a můžu jít rovnou na toho barona. Nevím, jak tenhle ten závod bude dlouhý a nevím, jak dlouhý bude tenhle ten díl, co točím. Každopádně, kdyby už to bylo nějak moc nadlouho, tak se pokusím ten závod trošku zkrátit. No ale každopádně už jsem za polovinou a o policajtech ještě stále ani zmínka, takže to vypadá, že tady vůbec nebudou. Maximálně zase někde až u cíle, nebo nejlépe za cílem. A pozor, zařekl jsem, to jsou tady. A podívej se na tu jejich káru, jakou mají. Ale tyhle ty trojkový policajti už jsou o něčem jiným. Kámo, to skoro vypadá, že se tam někde rozsekali a já jsem se jich úplně nechtít zbavil, tyjo. Tak to je ono. Takže policajti tady byli, ale zároveň jsem se jich parádně zbavil. Nebo ne? Tak asi ne, no, tak asi tady ještě budou. No, v tom případě se jich zbavím trošku jináč. 5 litrů mám. No a teď to tady vezmu, nevím kudy teda. Tady totiž někde musí být tyhle ty kokotinky. Akorát, že úplně nevím, kde přesně. Jo, hoši, vy si myslíte, že mě zastavíte, jo? To ani prdlajs, hele. Tak. A pojďte. Tak, teď se tam pěkně zlikvidujou, jedny, druhý, třetí. A za chvíli mu jedu, parádně. Jo, tak neujedu. Dělal jsem si jenom velký iluze. Tak. A tady bych se mohl zbavit obou. A když ne obou, tak jednech určitě. Tak, a teď už jenom najít nějaký parádní safe place, kam se jim schovat. Možná, že jeden mám. Ale krásných 64 000 bounty, že by nám to dalo, aspoň něco.
Kámo, kudy se tam jelo? Kudy? Jo, jsem správně. Tady to je. Takže tady se jim schovám. A tím pádem to mám pořešený úplně dokonale. Já se ještě v rychlosti změním auto. Protože ta Supra je na něj úplně... ne moc rychlá, takže si vezmu toho Golfa. A jdeme na něj. Jaj, sprint a drag. Ten drag race, ten se mi tam vůbec nelíbí. No a je to tady, naštěstí na rozehřívačku nemáme drag race, ale máme sprint. Takže aspoň o to je to jednodušší o trošku. To je jako nerad bych se tady rozčiloval hned s drag racem. Když dneska jsme tady vlastně drag race ještě neměli. Každopádně ten Baron má Porsche. A to je taky jako se mi zdá docela overpower jako na Golfa. Ale vzhledem k tomu, že ten Golf je vytuněný, tak si myslím, že bychom ho měli dát úplně v pohodě. Jehle, zkratka. Tak pojď, leď. A škoda. Ajajaj, ta druhá tam není. Nevadí. Tak si rychle hodím restart, aby mě to vrátilo šikovně na silnici, protože bych se tam jinak zdržoval. A přece jenom, i když jsem se rozsekal, tak jsem si nahnal náskok. Což je super. Aspoň ta jedna část zkratky tam byla. Tak tady to vezmeme kolem naší garáže. A tady by to mohlo... ne, není tady zkratka. Myslel jsem si, že tady zkratka bude, a ono tady není. Tak tady rovně taky ne. Tady se jede doleva, takže to ani rovně nepůjde. Ale už se docela se přiblížil ke mně. Tohle se mi nelíbí. Tak tady ta opatrně musím projet. Jsou zase nějaký ošklivý zatáčky, co se mi nelíbí. To už asi třetí zatáčka v této hře, nebo možná čtvrtá. Která stojí opravdu za hovno. Tak tady si to zkrátím trochu. Joj, dobře jsem se proletěl. To jsem nechtěl, takhle to tady škrábnout. Naštěstí jsem měl ještě trošku dusíku, takže jsem to malinko zachránil. Ale teď se blížím k cíli. A on mě začíná dojíždět. A je to dobrý, je to doma, první závod máme vyhraný. No ale teď ten druhý, a to je právě ten horší a ze všech nejhorší. Tak zase jsem to přetočil. Jsem na tohle hrozný koště. Tenhle typ závodu mi jakože fakt nejde. Mám přijít na to, kde si mám držet tu správnou pozici, abych se zbytečně nerozsekal. Ej kámo, no to ne. Vždyť jsem to jenom škrábnul. Dobře, pokus druhej. Teď si ale musím dávat pozor na to, co dělám, jak řadím, kdy řadím. A možná, že teď bych to mohl vyhrát. Tak, pojď. Teď. To je přesně ono, tohle potřebuju. Tady si musím dávat bacha na ty sudy. Sudy jsou hodně zrádný. No ne, že by tenhle drag race byl hodně jednoduchý. To si děláš srandu. No fajn, takže tyhle závody byly strašně jednoduchý, to jsem ani nepočítal, že to takhle jednoduše půjde. A my můžeme jít losovat auto. Auto nebo prachy. Když mi případně mě spíš zajímá auto, protože za něj mám víc než za cokoliv jinýho. A auto tady nemáme, takže nic se neděje, nevadí.
No, takže barona máme za sebou, auto bohužel nemáme, ale ničemu to nevadí, my chceme stejně až to Evo, který přijde příště. No a z tohohle videa by to bylo všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit příště, takže zatím zdarec.